Takže všichni vás vítám u dalšího videa. Dneska tu máme další žrací video. A já mám hlad jak svině. Já mám taky hlad, protože jsme teď byli korbejt, vole. Takže se běžte podívat, ještě vlastně to vyjde v pondělí taky, ne? Kámo jo, ale hele, poslouchej, já myslím, že Honza by neměl radost, kdyby viděl, co žerete po tréninku, hoši. Bude se vám koukat do ledničky. Vidíš tady někdy krásu, vole. Jestli se obejí, tak dostane druhou, vole. Jako vidím tady dvě zrůdy, ale nenasypaný, máte pravdu, tak... No, tohle je bytka, tohle. To není maso, já mám brambory jenom. Dneska se tady střihnem a za kamerou je Pavlis, kdybyste to nevěděli. Miluji, když dělá tenhle zvuk. A každý vybere jednomu z těch tří, co jsme, burger. Vybere mu burger v Mekáči, burger v KFCčku a burger Burger Kingu. A ten daný člověk si ty burgery bude muset složit a uděláme z toho mega burger, který bude muset sežrat. Takže každý dostane jakoby tři burgery od někoho a musí si z toho složit jeden a to musí sežrat. Jo. Dobře, a pokud to někdo nesní třeba, je nějaký trest nebo něco? Prostě tam musí být trest, když tady je Pavlis, tak musí být trestat. Paši, to nemá smysl jinak. Ukaž se magickým klubouku, kámo, co když tě pošle do zmizozelu. Zmizozel, co? Teď osu, komu vybírám já, jo. Takže Tomovi. Tak teď vyberu, kdo vybírá mě. Pavlis. Ale tak jsem... Jo, ty seš píče, a ty to musíš, a ty musíš mě už, to no. Už, to už. To bylo složitý docela, ty vole. Kámo, děláš, chápeš to? Jdeme, vole. Kámo, tak jdeme to, jdem si pochutnat. Jdem si pochutnat na chcance. Přátelé, Peťa řekl jeden sandwich, ale samozřejmě zapomněl na variantu, že ten sandwich lze upravit, nevzít to, co je v nabídce, že jo, takže já si myslím, Peťa, že si pochutnáš. Peťa bude mít takzvaný sucháč. A teď... Já jsem ti, Pavlis, dal taky nějakou pochoutku, to je zírat. Vzhledem tomu, že ti moc neplatím, tak to bude asi... Co to asi je, Pavlis? Dobrý, no. Počkej, to nebudu mít proplacený, kámo. To jsem vůbec nečekal. Ne, kámo, to je jeho video, to je free. Takže... Jak na to bude já ti zaplatím jídlo, budeš rád. Nás vidíš, že na kameře, že nás bude vidírat, že to bude jo. Dostaneš nažrat, vole, srdě. A bude ti to moc chutnat, Tome? Jakou máš strategii, Pavlis? Kámo. Všichni vědí, že Petr prostě mi strašně přilehá k srdci a já myslím na jeho dobro, na jeho stravu, na jeho pohyb, takže je jasný, co ho asi čeká. Prostě bude ve značný výhodě oproti nám, to je jasný. Peťa bude mít takzvané suché menu, to znamená, že on bude mít ty nejsuší burgery, jaký kdy měl. Kámo, to nebude moc pozřít ani, že z toho zesere. Takže Peťo, to je prostě moje revenge tohle, ty vole. Sám si to vymyslel, takže dobrou chuť. Kámo, co děláš, dej tam všechno, ne? Všechno. Všechno mu tam dej. Je dobrá, vole. No a co, ale je to hodně, vole. Tady se hraje na množství. To je pravda, máš pravdu. Takže kuřecí maso obalované, jasný, vole. Cože? To bude obalovaný ještě, vole. Cože? Dobrou chuť. Vesmír existuje, to chci říct na úvod. Proč? Protože sám si vylosoval, že já tobě budu nadělovat do bůhky. Já úplně... Já jsem se tak modlil, abys mi nevybíral ty, protože ty jsi z m***. Kavli s Y. My máme okay, dneska stejný podmínky, nikdo z nás pořádně ne. I to je důležité. Vždyť jo, to je Y, ty jde. Si říkáš z, vole. KFC, McDonald's, OK, vybírá český hosku, ale v Burger Kingu vám dají, co si řeknete. Kamo jo, to, co kamo jo. Co je nejde? Peťo, tady je tvoje nadílka. OK, takže Pavlis kupoval mě jídlo, já Tomášovi a Tomáš Pavlisovi. A teď, kdo to sní poslední, já nevím, jestli to sníme, ale kdo to sní jako poslední, nebo kdo to nesní, tak dostane tady takový trestík. Samozřejmě my máme jako několik variant toho trestičku. Máme tady nejpálivější papričku, máme tady pastičku na myši, máme tady dokonce dvě pastičky, protože máme dvě ruce, že jo? A pak je tady paralyzér, taková klasika, že jo? KFTčko, jo? Takže první je Zinger Double. Největší specifikace toho burgeru je, že je úplně suchý, kámo. Tam není žádnej ten. Ne. To je takzvaný KFC sucháč. Čum na to. Tady jako ten sýr je trošku co? Aspoň to. Co? To podělali. Máme tady jeden druh omáčky, kdyby si stále... Cheese King. China King. Cheese King smažený dvakrát lapeños, dvakrát parmezán. Bez sýrová omáčka. Bez... Co to je kur... Lolo Biondo. Kámo, co to je za jebku? Tak McDonald's, největší shit, kámo. To vypadá fakt suši, takový vyprahlej, viď. Takový vyprahlej.
Co je tam ve spodu? Co, kamo, to je smažený sýr, jo? Počkej, ukáž to, co to je. To není smažený sýr, to je placka, ne? Ne, to je smažený sýr, kamo. Smažený sýr, to se jmenuje cheese king, co jsem říkal. Co to tohle není žádný král, kámo, vole. To nebude moc cheese king, ty vole. Že ty už si to takhle dáváš na sebe, jo. A co je toto, hovno, ty? To je těžký, ty vole. Hodně se, jak to vypadá, to podívejte na to. Angus, takže podle mě jsme koupili všichni Anguse. Ale a to zní Dané. Jak straight Angus. Kámo, co je to za burger? Kámo. Já jsem si myslel, že to malý masa nějaký, já jsem nevěděl, co taky zase. Kámo, těch já tam mám 8, jo, ty chrté nedebilní. 8, ne? Vypadá, to je šílený. Kámo, ale tak tady to je ten základ, jo? Čekaj, tak není vidět to spodní ouska, máš je tam. Mám. Kámo, jak se z toho sypou ty okurky? Hej, a co je v tom pod tím prostě vrchním masem, pod tím, co je? Hovno. To oni to pojevali, já jsem řekl, že chci okurku do každý vrstvy. Kámo, to vidím poprý ty okurky. Ale... Počkej, tak to se vyřeší vlastně, takhle. Kámo. Jo, jinak? Čum na to, kámo. To chce fotku. Já myslím, že budeme všichni chlastat tady v máčku, vole. Asi tě vylečím z toho užírání. Počkej, počkej, jak užírám předem? Jste dementi. Jsem sežral okurku. Teď normálně vyhrál díky tomu. Jo. Sakra, nečekal jsem, že na to přijdou lidi. Ale nebudu to zdržovat. KFC. Já si myslím, že Tomáš se zbytečně držel při zemi. Tomáš je hodnej prostě, on je jako... takový kokotek mi. Snad ho... Ty vole, kámo, ty zase snad ani nenajím, ty vole, Tome. Ty mi, Peťo, budeš muset... No tak to je krásný. To je zinger jenom. A taky je suchý takový, jo, je tam majonéza. McDonald's. Hej, ale čum, to je těžký jak svině už. A ty, to, hej, to vypadá chobotnice, koukej, to je jak chapadílka. Ne, co dělají chobotnice? Jo, jo, jo. Nic nedělají chobotnice. Já myslím, že co dělají, vole. Kamo, jak jsi to tam narval? To tam nešlo navolit takovýhle věci. Co to je, kámo? To jsou brambory jenom smažený? To není maso, já mám brambory jenom? To není maso, fakt. Jak jsi to, kámo, udělal? Já jsem to tam hledal, tam nic takového nešlo, ty vole. Já mám bramborový maso. Burger, kámo. Je tam maso, je to upalený jenom. Jo, to je nějaký kuřecí shit. Je to. To je nějaký dlouhý shit. Je zlepý čus. Kámo, čum. To mi schořím, ne? To je plný chalapeňos, kámo, ty jsi tam jako jak extra hodněj. Ale ty jsou i v tomhle, vole. Jak si to teď za ty slaniny, co to je, to se poseru, normálně, než to dojím, tak se poseru, fakt. Pane většího. Kamo, jak to spojíš? Kamo, to jak to spojí, mě netrápí, mě trápí, jak to sežeru, vole. To nemůžem nikdo. Jako to má obráceně, a to nevětší. Jo, no, to je debil. Já jsem debil, vole. Možná je debil trochu ten, co to... OK, boys. Co tam je za burgery vůbec, Tome? Brambory, vole, smažený. Tome, já bej tebou začnu Burger Kingem. Úplně jinou radu, já bej tebou, najdu si jiný kamarády. Jiní lidi, s kterýma trávíš čas, kámo. Kámo, když jsem tam stál, žádný kamarád mu nikdy nekoupil takový burger. Ty vole, ten ještě teplej, kámo. Jasný. Když jsem tam stál a viděl jsem, jak paní roztahuje ruce, tak jsem věděl, že to bude zlý. Ale ono to ještě horší, ty vole. Půj, to nevoní vůbec moc hezky. Hej, to nevoní vůbec moc hezky. To ale ani trošku to nevoní moc hezky. No paní totiž na mě, říkám, co tady máte za největší burger? Ty vole, a dala mu takovýhle dělo, chápiš? A ona, teda Angus. Angus. Tak tady to je king všech Angusů. A co mi tam můžete dát, aby to bylo větší? To je tak crazy, čum, jak to vypadá. Kamu. Měli jste, teď napište do komentů, jestli jste měli někdy větší burger, než je tenhle. Kamu. A já k tomu budu mít ještě dva, chápeš to? Hej, ale aspoň, že tam máš ty omáčky, ty vole. Jak ta hustička to... neúplně ale... zapadá. To není vidět toho. To je masová věž, vole. Říkám, co mi tam můžete dát navíc, a ona, co chcete? Klidně 10 más a já, to mi tam dejte. A ona, cože, 10 más? Ježiši. Jako je pravda, že ty mekáče jsou taky hezky barevný, ale je to prostě shit na pohled, ty vole, co to je? Ty vole, ten sýr není ani roztekný. Já pojedím, och, on v tom bydlel, ty vole, 10 minut a už je prostě úplně totálně vajzlu z toho. Píše. No a kámo, jedno to maso stojí pade, že jo? Ona, to je drahý, ty vole, to je 10. Říkám, to mi. Já jsem jenom viděl, jak říkáš mi, to je jedno. To pálí, jo, nekoukejte. A říkám, tak mi dejte 5, to stačí.
Hej, co udělal vesmír, že trestá Tomáš? Já jsem tě fakt šetřil, Peťo, když to vidíš. Co to je? Tam si dám už papričku. Tome, teď jsme řekli, že se nebude užírat. To jsou chalapeños. Abych jsi chápil, no prdele. Měl mě tečou slzy, ty vole. To mě teče víc věcí. Pavle, z těch cíple, že si tam máš to samý. Asi tam mám to samý, vole, když jsi mi tam do prdele dal 10 000. Tebe to nepálí ani trochu, že jsi. To trošku pálí. Kámo, to je hůrný, ty pičo. Co nějaká mega tohle, co to je? Texas Grande. Takový bomby nepadaly ani na Silvestra. Když se podíváš na Texas Grande, ten vypáze všechny, ten vypáze nejobyčejněji úplně. A je to ten nejlepší burger, ne? Bunger. Nebo to nevystačí dolů ta špíla. Špíla. Das ist ein Spiele, ja? Pali ta hovado, kámo, mě to úplně, je to málem zabilo. Já to normálně cítím v té trubce teď. To cítím vícnu. Jo, ty vypáš dobře. Jak je to těžké? No to je těžké. Vyčím tak, co je s tou houskou dole? Kámo, co to je? Taková oplatka, kámo. Pojď to, čup na to. To je úplně, hele, kámo, taková oplatka. Ty p***u. To je rozmačklý, ty vole. A to je úplně. Jako mám to největší, ale nejseš na tom o tolik. Kdy jsem měl nahoře toho Texasa, je to Texas? Grinder. Miner. Tak to je double stejně. A to je smrad, kámo, ale ten Burger King smradí jak hovna. Takže máme tu můj burger, který vyšel celkem na 608. Ty pížeš osmičku jak šestku, ty vole. Nebo šestku jako osmičku. No takhle podělávám lidi, když píšu faktury, tak nikdo nepozná. Pavlis ho má nejlevnější, jenom 434 korun. Tak jo, já mám za 4 kila, ty jo. Ty ho máš za 709, tak moc tě mám rád. Takových žaludečních potíží za tak malý peníze. A teď zvážíme ještě ty burgery, šup tam s tím. 1,6 kila. 1,6 kila, dobrot. Já mám 1,2. No ale já jsem nesněd kilo burgerů, takže... Ano, mi to hovado spadne. Hovado. Počkej. Takže 900 gramů. Pod kilečko. Tomáš mě netrestá množství masa, trestá mě množství pálivých papriček, ty vole. Přátelé, kdo to sní jako první, tak je vítěz. První. A kdo to sní, prej. Kdo to sní jako první... Nechte mě domluvit, kdo to sní jako první je vítěz. A pak ty dva, ten, který se dostane dál, subjektivně to porovnáme, tak samozřejmě je druhý vítěz a toho posledního trestáme a bude si formou losování volit trest. Dobrou chuť, přátelé. Já vám přeji dobrou chuť. Já udělám... Ne. To jsem nikdy neviděl, kámo, co dělá Petr. A to je třeba, když si koupíš durum, ty vole, kebab a máš taky chuť ho jíst, ne takhle, ale na bok, víš to. Tak já si nám odšel, jsem zvědavý na ten smažák. Víte, jak to dělá chuť uspít? Kámo, to zmáčkneš, kámo, to nejde ani zmáčknout, vole. Čemu to je? Už to je menší. To neumíde, ale vole. Ale jak se tečem ven z toho, ty chlápeňus. To je jako, jak se nám kousnul. Kámo, jak se nám kousnul. Začnu? Já jsem vždycky mačkal jídlo v jídelně, aby to vypadalo, že nic bylo, vole, po mně. Já bych chtěl být prostý, já nemůžu, ale jak se nám kámo kousnul, že mám všude papriky pálivý. No, že to bylo přesně to místo, kde se nechtěl jít s jídlo. Cihlem to bude mít takový sežraný. Ty, co ty pálí, to má jako koko. Ale jsem si dal první bite. Myslím si, že to maso z Burger Kingu je dobrý. Vidíš ten smažák? Ale ten je fakt větej, ty vole. Vidíš ty moje brambory tam, kámo, smažený. To je fakt a ty mě chutnají třeba. Každopádně jako v jistým slova smyslu je tohle sen, kde si až takový fast food. Kámo, co to dělá? Ty vole, není to syrový to maso? Ne, dobrý. Co jsi půjde? A kámo, mě už je zlé. Je strašně pálí pusa. No, okay. Tomáš to bere jinak takticky. No, to je jako člověk, víš co? To je horší, ty vole. Já cítím to sádlo, jak se mi dělá na srdci. Já už nemůžu, ty vole. Taky cítím, jak mi kalorie obalují mozek. My jsme celý den nejedli dneska. A vy se tady takhle zdrtníme. Mě to chalapeně zlezlo do nosu, to pálí jak svině. Co je váš nejoblíbenější fast food z těchto tří, kam nejlepší chodíte? Ale já nemám oblíbený, ale když si to zkombinuješ, KFC, budu, jako když se odčilo všechno, to je bomba. Já nevím, buď Mekáš nebo KFK, z burgeru jsem si většinou posral, ty vole. Já mám úplně tu samou zkušenost, taky vždycky jsme chodili na ty levné hodiny, že jo, kde byl burger za půlku.
Tak jsi nažral a pak zase pěkně zesral. Chceš bramboru? Hele, zatím jsem v té fázi, kdy se na tom pochutnávám. Já jsem si pak pochutnáváš, jo. Já docela taky, jako, když jsem si jako... To hrozně pálí, ty vole. Pálí to, ale jako na jednu stranu mám, měl jsem hlad, takže jako máš ještě takový ten hlad, že jo. Asi nemůžu vychutnat to, co nepálí, to bude strašně. Horší to bude zítra, když si třeba užíváš selení, tak si ho zítra neužiješ, protože ti bude pálit, Tome. Kámo, co je tohle to za bramboru? To je placká bramborová, to je, to je divný, brambor, to je divný, Tome. Já jsem tam něco klikal, nevím co. Tady kole. Kaťo, vypadáme jako kokoti. Řekni to upřímně. I bez toho burgeru, vole. Co mi to dovede? Já si to asi pak schovám na snídaní. Máš to asi není. Teď jsi mě nasrala úplně totálně. Jsem tě chtěla motivovat. Já jsem si říkal, jak to rek tím, ty vole. Máš pravdu, no. ty okurky jsou super, hele. Teď říct, co není super, vole. I když tam tři prdele omáčky, jak je to strašně suchý. Strašně bych si to nejradši mě nemáchal. Je to suchý, ty máš masnou držku, jak když si lízal nějakou starou krávu. No. Jako, to je maso z krávy, ne? Jako, také jsem no. To myslel, ty prase, na co jsi myslel ty? Protože, že si to vezmeš v televizi. Jak tam sedíš a... Já si lásku dávaj ulici, pusť tam něco. Bo do kina. Co děláš? Musíš komentovat, že kdo co dělám, vole. Já jsem nic neřekl, já jsem řekl, co děláš. Co jsi to vyndala, chápu jos. Vy jste úplně zmanipulovat, že si vyndal. Úplně totálně. Každopádně. V těch komentářích musí být takovýho hejtu a tam bude kámo. Proč jste to nedali jdem ze školky teda? Takže mají mít svačinu od rodičů. Já vám chtěl říct jako potřebnej no, řekl jsem děti ze školky, nevím proč, ty mají dost jídla, že jo? Dáš to Peťa nebo? Tohle. Ale jako nejseš takhle, jako to dáš asi. To nedám. Jo. Ču na to, to je úplně toho moc. Jedeš bomby jak sně, ale. Přebohle, vole! Víte, jak jsem já mám strašně zamrzenou držku asi to. To kámo, to je tak odporný. Snad si to nekoupí nikdo, nepustí nikdo, kdo je zrovna hladovej, ty vole. Kámo, tohle to jsou videa, který si pouští vždycky, když jsi hladovej. Kámo, to jsou koláče, ty vole, jak on mámy. To nevypadalo tak obrovský, dokud jsem to neotevřel. Tak víte, jak vypadají frgály, ty koláče velký. To jsou moje frgály masový. Vole, ten smrdí jak svině, no. To mi to smrdí jak ty vole. Tak tvoje nohy. Jak ty, já vole mě nešmrdí. Tak jak to smrdí. To je teplý hromada hole. Z toho je cítit furt to teplo, vole, kámo. Normálně z toho tě cítit teplo ještě. Třeba tak já mám dva úplně totálně odporný hnusy teď, vole. Co musím sežrat, jo. Ale tohle je docela být. Ano, jak je to první suchý. Studený kámen, vole. S těma okurkama, to je fakt dobrý. Oni jsou takový šťavnatý ty okurky totiž tyhle. Já jsem udělal něco, co jsem ani nechtěl. Oni tě podělali, kdyby tam byly ty nakládaný. A pak máš strašně chutě. Nevidíš to kámo. A úplně vidíš, že to je kámo jako jeden nějaký úplně ty vole. Chutná taky. Sumělý hmoty normálně. Víš, že to není prostě jako no, že to je taková nějaký ta směska ty vole úplně jako. Podívej, to je fakt hnus ty vole. Zatím vede teda ten to KFCčko. To jediný nebylo hnus posranej. Už nemůžu dejkat. Jako co to vystydlo. Tohle, kámo, tohle je blitka, ty vole. Jestli někdo sledujete Anaboli Horse, Hanze. Hans může být rád, že tady s náma není, protože jsme mu koupili takovou věž, že by se posral. Tam bych dal těch 10. No by si dál, no. A jenom toho hosto. Tam by to sežral. Kámo, jsi stál za 15 minut tohle. Ty pí. A už nemůžu vůbec. Já jsem sežral jeden burger a tohle, co si, vole. S tím bys opravil hajzl normálně, fakt, místo těch nudlí. Hej, pojďme to zkusit, rozjeme umyvadlo. Počkej, co? Jsem obojil. Takže já teoreticky 400 gramů můžu nechat, když ty to sežereš všechno. Nebo kolik máš, já? Nebo 400 máš? Ty vole, jo, no. Když sežereš to samý cepek, já to 400 gramů. Vím, že kámo, ty máš kilo ještě, vole. Myslím, že tohle váží kilo. Jo. Jedno maso má tak 200 gramů bych řekl, to je jasné určitě. Hej, pojďme to zvážit z prdele. 200, takže kilo tam je. No, to je jasný kámo, má 200 gramů jeden ten burger. Takže 600 gramů mám už. Ještě se nám jeden mega kous. To je za tebe, to je. Jakmile jeden bude vítěz, tak pak tam ty dva může libovolně trestat paralyzérem. Ne, Pavlíš. Dobře. Napište komenty, jestli byste to sežrali.
Hodně štěstí. A ten týpek, já bych snět všechno. Já zde můžu ještě cibulku, Peťo. Kolu bych u nás dal. Dobrou kuň, Žeši. Pění to. Kolik jsi to sežil, kolik jsi měl? 900 gramů. To se smrdí. Tak si nejpas, ty pí. Buďte soudní v tom, že já dostanu hejty za to, že jsem neměl takovouhle věž jako vy. Ale on by měl dostat hejty za to, že ty jsi neměl takovou věž. Ale je to tak, Tomáš vybral, já jsem to snědl, takže prostě víte co, historie se neptá, prostě vítěz je jenom jeden, vole, za co to udělal, to je jedno. Ok, on to jí, kámo, jak jeho hotelu Imperial, kámo. On to jí, jak kdyby mu to dnes polrajk, vole. Ježišmeš, no to je tvrdý, doneste mi radši foie gras. Čau, to byla se tak hnusný, ty. Já to nechápu. Hele, na jece se jak král. Já přemýšlím, jestli... Ne, já budu mluvit Peťu. Yes, yes, Peťu. Nebo já tě doženu, vole. Kámo, to pálí, jenom si čuchneš, ty vole. To mě dej ty chalapy, tě paralyzujou a pak to všechno. Kámo, ne, to je sežehlá. Hej, ta omáčka je sežehlá bolestí, hoši. To jako znamená, že je fakt zlá. Ty vole, proč jsi koupil to nej... Proč jsi nemohl vzít největší KFC, kámo? Musel jsi jít největší tohle, ty vole. Hele, můžu to, to bylo největší KFCčko. Kámo, pojď těch ponorek, ty jsi tam nabil kdykoliv. Ty se počítáš, že jsi to mi prostě někdy čilikolu. Ty vole, máme nové biznisový plán jak svině. Já bych si nikdo nekoupí, ty vole. Jenom čili čokoládu jsem měla. Čili tak čili to vím, ale hele, já to zkusím jenom jo. Takhle z tady volíznout. Myslím tohle. A kolik si toho musí to jsem dát? Čurák, ale to jsem fakt čurák. Kolik to jsem neměl dělat. Ty tu budeš muset vypípávat, teď. Co to je, kámo, já jsem si dal... To odjebal, jenom se... Já jsem si dal... Ty se nedám, ale prdeli. Víš, co je nejhorší? Ale mi to koupil a říkal mi, to máš k masu třeba, když bys si chtěl dát. Já říkám, to si děláš prdel, tohle si nedáš žádnému jídlu. Ne, jak smrdí to maso? Kousni si to masa, kámo. Přestaň. Dej mi to, já to zkusím. Kámo, ale to máš tady tu svoji špejli, tak si to vytáhni už, ne? Ty už to budeš jíst pokusit. Já jsem úplně v hajzlu, já se nemůžu přinutit nic udělat, co ten přečovi tě drží. Dej mi to na tuhle. Koukám na to, ty vole. Počkej, kámo, počkej, fakt přísám. Stačí. To stačí, kámo. A co mi řekneš za chvilku? Je to hodně slaný, viď? Ty cítíš to už, jak to nabíhá. Kámo, takový množství malý, chápeš? Žaludek je schopný až 7x zvětšit svůj objem, to znamená, že když prostě ty to musíš dát, podle zákonu fyziky a biologie to musíš dát. Jo? Víš, když už nemůžeš, to znamená, že ještě můžeš, ale jako už se to plní. No, tyjo, ta kola je fakt strašně sladká. Nepijte kolu, prosím vás, pijte Petrovo nakopávače. Petře, co si použil? Pojď, vole! Co jsi použil kurva za nakopávat, že z toho sežral tolik třeba? Já bych se nakopal do prd, že jsem to vymyslel to video. Ty hranolky nebo to? To je bylo? Odporný jak svině. Hele, ale naopak to mé, my do burgy King budeme pojít už jenom tam, protože tam dělají neomezený burgy. Já tam nejdu, já tam. Tam dělají neomezený burgy, takže odteď my si tam neomezený, můžeme složit cokoliv. No. Ale nezapomeňte napsat do komentáře teda, co je váš nejoblíbenější fast food a jestli jste něco takového dělali. Hanzi, to já bych radši celý den trénoval, než tohle žral, kámo. Fakt bych byl mnohem líp bych udělal, kdybych byl celý den v ohladu. Je tam nula na druhé straně? 400 gramů to má teď. Takže 800 gramů si snět? Tak to ty vole, já jsem si víc už. Ty máš 600 pade, to má. No takže já jsem snědl víc, kámo. Já jsem snědl kilo. Takže ty si prohrál. Musím vám říct jednu šťastnou věc. Ten paralyzer není nabitý, my jsme ho měli předem nabít. To znamená, že paralyzer automaticky musí jít z hry ven. To je dobře. Jo. Já bych dal polévkovou lžíci buď žaloky omáčky. Polévkovou lžíci, to je moc. Kámo, dej mi pastičku, vole. Ne, budeš losovat, ať je to fér. Já jsem si to nechal zvážit, bez toho kusu, co jsem říkal, že s ním. A bylo jasný, že mám méně než Petr. On to celou dobu věděl, vole. Au, to víš. Vesmírnou potrestal ale sám. Ale jsi chtěl delay tý bolesti. Že se nevěděl, co se stalo, ty vole. Třeba popros vesmír, co chceš, ne? Nebo... Mě to je úplně. Je fakt, jo. Ty vole, vesmír, no mé. Vesmír neexistuje. A teď prásk. Ples, vole. Vesmír neexistuje. Papričky. Do p***le. Ať nejsem svině a ty si bojoval s Petrem, dej mu množství, jaký ty uznáš za... Já už si s tím nehraju, vem si to do p***i. Takhle si dej. Jsi č***ák. Ty jsi dal strašně moc, kámo. Fakt? Proč ti to to pochopíš, ale tak hlavu. To nemá chutě potom co sežral tu podrážku. Ty vole, to musí strašně... On je úplně v klidu, co? To pálí jak
To v pohodě. Kamo, já se... Ne, to nemůžu dát Petrovi tolik, kamo. Jo, no. Takhle jenom. Co se to jmenuje? Hej, ty vole. To nedá, kamo. Vždyť on vymyslel to. Tohle mi dej, prosím tě, dej mi to. Ale pozor, Tome, on, no, on si může mlíko, cokoliv si můžeš dát. Tak jo. Ten poletí, ty vole. Seš fakt dobrý. Pojďte pryč. Můžeš dovádět, vole. Kamo, je to... Přijde nechutná ta konzistence. Ještě to nepálí, ne? Z toho alergickou reakci. Nebo slep si, kámo, odeří oči. Já jsem to rovnou spolknul, mě nepálí v hubě, ale v tom krku. To nesmíš právě dělat. Proč? No to je horší, kámo, to budeš zvracet, díku, bavím, že se takhle vyblil. Jsme dali moc možná. Nedali, málo, ale měl jsi to kámo rozmělný v kuse, ty brečíš. Ale já mám, Tome, podrž kameru, já mám lék. A teď to musíš hltat. Pak nepříjemný, jako. Zlepšuje se to video. Ty bá, tady to prdpa, ta prdel tady. Tady to prdí. Zlepšuje se to a jsem přitáhla ta prdel, ty vole. To je to pálí strašně. Slyním, ty vole. Mm. A vypáš dobře, vidí. Jsi vole chudák. Já jsem totiž jedno to maso vyhodil kámo z okna. Počkej to. Ne, já mám prdel. Cože? Jsi dobrý, že z toho sežral tolik teda, já myslím, že jedu větší bomby. No ale mě, já jsem toho v životě nesežil. Ale měl jsem se si rozloučit sám, že my jsme jako odešli ze záběru, víš co? Jste tady, ale... Okej lidi, to jsem byl největší mrtka. Pavlis tady vyhrál jenom díky tomu, že Tomáš byl moc hodnej. Ne. Kámo, jo. Dal jsem 900 gramů, dal bych i kilo. Dal bych kilo 10. Why are we still here? Just to suffer. Já vidím jenom ten flashback na, na ty loga, Mekáč, KFK. A ten flashback na ty spoje na tom masu, já to nechci. Au, aj, Okej lidi. Ty p***o. Já jí podával Tomášovi, nechceš si jít domů na myši? Nech to bejt, už vole, harantí mě serete. Tak jo. Okej lidi, to je všechno pro tohleto video. Prosím tě, co zas děláš? Ty se rozluč s lidma, co si všimáš mě? To nemůže bejt v klidu chvíli. Může bejt. Dobře, dáme deal. Dáš si to na žoluda. A ty to požužláš pusince. Jo. Ty si to zvládneš. Tak ty vole. Já nevím, kdo z nás bude větší ty vole. V případě ty ne, vole. A pokud se to zhlédli až do konce, tak jste vážně fanoušci, ti praví jediní neskuteční a proto si zasloužíte koupit si tričko download, protože je tam omezený počet kusů, pouhých 7 kusů, je tam pouhých 7 kusů. Fakt? A sedmička je šťastný číslo, takže to jsou šťastný trička, takže vás 7, co si ho okamžitě půjde koupit teďka do 5 minut, tak dostane ještě slevu na mikinu download. Dobrý, to bylo dobrý, to byl dobrý konec, děkuju. Já gratuluju Pavlisovi, vyhrál si jenom díky tomu, že je dement. Já gratuluju tobě. Ne, já jsem vyhrál díky svému apetitu. Tomáš si zaslouží uznání za to, že žral ty smradlavý sračky. Fuj. Protože to fakt smrdělo, ty vole. Dobrá práce. Bohol se. Vždyť jsem oholený. No ale už ti to roste, když ti říkám, že kamu, to dneska nerostlo, vole. To jsem holit pětkrát za den, nebo že co? Že to narostlo. Teďka jak jsi žral to jídlo, kámo. Normálně. Protože oni tam jsou růstový hormony v těch kravách. Oni nenapíchávají sračkama, ty to teď, kámo, už to je v tobě. Dej si rychle tu budžolokiu, ať to vypálíš, ty špatný to věci. Sem. Tím ukončit to, bro. Ček, bup. Kámo, to tě nepálí, jo. Omlouvám se, ale já to utřu. Já ti to utřu hnedka. Proč absolvujeme tohle? Pojďme točit jenom závěry videa, pojďme točit jenom že ty nezavřeš hubu, kámo. Dobře. Protože on jenom furt točí toho. Jo, a nemůžu si užít někdy taky tyhle. On se potřebuje vykecat, že jo? Mám moc informací. Nemám žádný kamarády, přijdu na Discord, my hrajeme CODčka. No tak zítra hoši, přijdu na Discord, my hrajeme Hunty a je to jenom pro tři povlis, máš smůlu. Ty jsi tam přivedl, vole, želvu ninju, píče. On se přivedl sám, on tě můj počítá, já si nevěděl, že bude takový maniak. Ale co on dělal předtím, než měl kompa? Kamo nic. Koukal na lese. Dělal u televize a honil si. Tak. No. Asi máme historicky nejdelší outro, idea, závěr. A komu to vadilo, napište komentář. A napište, který burger vám přišel nejlepší z těch. Co byste si fakt dali? Co byste si dali a co žerete? Jestli si to někdo objednáte? Tak tady samozřejmě viděli jste ceny váhy, no mé pošlete, tagněte Peťu na Instagramu, no mé vyfoťte, jestli to někdo dáte. Jo, to jo, no. Okej, okay, to je všechno, vy už jeďte domů, já jdu hrát videohry.
Okay. Papa. Hele, já si to beru domů zítra na snídani, jo? Čau. Hele, vem si ten Tomášův dort. Čau. Krtkův dort. Krtkův dort. To je Burger King dort. Fuj. King dort. Kde se tady můžu vysedat?